Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já. Moje jméno je Michal Půr a dneska tady se mnou není můj obvyklý partiák Tomáš Jirsa, který je na dovolené. A my jsme se rozhodli, že budeme moderovat během našich dovolených sami, takže tyhle dva týdny uvidíte mě. A pak já jsem čtyři týdny pryč, tak bude záležet na Tomášovi, kolik toho natočí, ale to nebudu zase pro změnu moderovat já. Takže já budu dneska říkat i to, co říká Tomáš, což znamená, že bychom chtěli poděkovat všem, kteří jsou na platformě Patreon, kteří nás podporují, je vás už opravdu hodně. Chceme taky poděkovat Partnerům této sezóny, což je advokátní kancelář Rowan Legal, která se podílala na zákoně o bankovní identitě, o kterém jsme se tady bavili v minulém díle. A podle odborné veřejnosti to byl taky nejlepší zákon roku. Pak bychom chtěli poděkovat Litomišovské firmě Youngblock, která dělá krásné designové ručně dělané bloky. A pak také American Academy, která je rovněž partnerem podcastu a je to síť mezinárodních základních a středních škol v Praze, Brně a Bratislavě a více se o ní dozvíte na www.americanacademy.com a Tomáš vždycky ještě říká, že nás nesmíte zapomenout sledovat na Twitteru, Instagramu, Facebooku a můžete si pustit klipy na YouTube. A já jsem si, už jsem se konečně dostal k hostovi a jelikož jsem tu sám, tak jsem si můžu zvát, koho chci a nemusím se o tom radit s Tomášem, takže <laughs> dneska je tu... Uh nebudu dávat ani hádanku, Pavel Paloncí, sportovec, ultramaratonec, vytrvalec, adventure, závodník v adventure racech, adventure závodech. Dobrý den, Pavle. Dobrý den. Uh, já jsem, abych osvětlil, proč jsem si vás pozval, máte za sebou celou řadu jako opravdu výjimečných mezinárodních úspěchů, vyhrál jste Spine Race, k tomu se, uh, k tomu se určitě dostaneme v Británii, ale Pustil jsem si na Amazonu dokument, tím musíme začít. World Toughest Race, což je nejtěžší závod světa. Prostě nejtěžší závod, Adventure Race. Je to, je to série? Adventure Race? Adventure Race? To byl jeden závod. Oni z toho pouze udělali jako sérii nějakých uh, vlastně pořadů, nebo prostě je to seriál. Běhá se tam, jezdí se tam na kole, pádluje se tam, jezdí se tam na pedalboardech, celý se to odehrává, teď to tady uh, můžeme vidět, celý se to odehrává v džungli. Já už si neopatuju, v jaký zemi to bylo. – Na Fidži. – Na Fidži. A... Uh, vy jste tam byli, jsou to, je to týmová soutěž, to je důležitý, tak. takže vy jste tam nebyl sám a měl jste tam kolegy z Česka a ze Slovenska. Z Česka byli jsme celý Jenom Česka. Český český celý tým byl český. Kolegy a kolegy. A co mě na tom zaujalo, ta show je, je skvělá moderuje to Bear Grylls, uh, který ho určitě řada z vás zná, jako takového survival experta, který vám radí, jak um, pít vlastní moč. Prostě když nemáte co pít proslavil se tím, že při natáčení jedné své série se ubytoval v hotelu přes noc, protože ho to nějak jako nebavilo, ale to se pak očistilo, od té doby už to údajně nedělám. Uh, ta show je, je skvělá a je skvěle natočená, vy jste tam byli v první desíce, myslím, že jste byli devátý, pokud se nepletu. Tak. A nejlepší, na, teda nejlepší v úvozovkách na tom je, že tam vlastně celou dobu na vás není jediný záběr. No, to je v těch uvazovkách nejlepší, ale musím říct, že v tomhle tam vlastně nejsme sami. Tam z té první desítky vynechali pátý, šestý, sedmý tým, možná i osmý, jsme tam zaměřili velice na jako pár týmů, ale zbytek tam prakticky neexistuje no, v tom, v tom jako seriálu. Jaké to je pocit? Protože ta show musela stát strašně peníze. No, je to um... velká show prostě. Už jenom ten Bergdorf, no, když to modré musí stát hromadu peněz. Je, a to jsou taky smíšené pocity. Jo. Na jednu stranu, my jsme tam měli pro závod. Jo. Já beru, že závod a pořád jako dvě samostatné věci. Závod byl hlavní, pořád je takový bonus. Jo. My jsme si závodili skvěle, dařilo se nám tam, šli jsme dobře, šli jsme stabilně. Samozřejmě pár chyb bylo, ale v tak dlouhém závodě to musím jednoznačně hodnotit jako skutečně prostě výborný výkon, se nám tam povedl. A beru to trošku jako promrhanou příležitost, ne protože by se člověk chtěl stát slavným, ale já prostě neustále vysvětluju, co je to adventure racing, jaký jsou pravidla, kdo se závodí a tak dál. A trochu jsem se o to sliboval, že když tady tenhle ten pořad vznikne za obrovský peníze, to se nás stalo mě půl miliardy, nebo nějakých strašný peníze, takže budu mít velice jednoduchou odpověď. že se někdo zeptá, řeknu, ale podívej se tady na ten pořád, je to jasný, takhle tak vypadá adventure racing. Ale nejde, nejenom, že tam nejsme, ale za mě je ten pořád skutečně jako zmatený s tím, s tím, tím střihem. Jo. Proto taky vlastně Amazon o to ustoupil. Původně se plánovalo, že bude další a další pokračování. To se pak spozdilo, Amazon vstoupil, přišla přišla pandemie a tak dále. Takže zatím je to v nedohlednu a Bůh ví, jestli to bude. Takže, jako pro mě to co, je to, co je to vlastně Adventure Race? Protože já, když jsem to viděl, tak je to, jdete od někud někam tady, z jedné strany ostrova na druhou stranu ostrova. Uh, jsou tam položky, které jsou vodní, šílený, teda mimochodem nechápu, jo. jak můžete pádlovat nějakých třeba 50 km, což mi přijde na moři což je asi trošku něco jiného než na řece. Je to jiný, co jsme se už jako několikrát vyzkoušeli, že spousta věcí se dá tak natrénovat, příliv odliv se tak natrénovat nedá, to musíte prostě si vyzkoušet naživo. Ale abych se dostal k tomu, co je Adventure Racing, tak to je to ultra týmový závod. To jsou to smíšený týmy, takže z definice tam musí být aspoň jedna holka. A jsou tři základní disciplíny. Vlastně nějaký trekking nebo běh, prostě jako pěší, na kole, a pádlování v nějaké podobě. Jo. To pádlování může mít spoustu podob, to můžou být kajaky, rafty, můžou to být různý kánoje, je všechno možný. A pak tam jako není úplně omezený ty disciplíny. Vlastně každý ten organizátor se snaží přidat ty disciplíny, který ten místní terén nabízí, taky se snaží vlastně ukázat ten místní terén, což je vlastně pro mě asi jako ta největší hodnota v tom adventure racingu, že se podíváme na nádherný místa a ten závod, trvá non-stop, je typicky non-stop a trvá to od, řekněme, od tří dní déle, od tří, pět, deset dní. Že... Jak dlouho jste na Fidži strávili tím závodním? V... Skoro týden. Bohužel ten závod byl dvakrát přerušený, což jako tomu moc nepřidalo. V podstatě vždycky, když přišlo nějaký špatný počasí, tak organizátor si s tím nevěděl rady a přerušil to. A měl nějakých 600 kilometrů, něco takového to bylo. Něco takového. Ale to jsme se taky naučili, že v podstatě ty kilometry nejsou moc měřítko. Prostě když jdete trek přes džungli, tak jdete 50 kilometrů, třeba 24 hodin, přestože ho jdete rychle, patřit třeba k nejrychlejším týmům. Naopak kolo někdy hodně ocípá nebo někdy zase neocípá, když prostě najdete do nějakého bahna a pádlování taky, no. Jako na moři někdy to je fakt, fakt rychlost a někdy se s tím fakt drbete, no. Takže kilometry jako nejsou úplně směrodatný. Mně, co mě já vás vlastně sledu už ani nevím, kde jsem na vás přesně narazil, ale sledoval jsem váš Instagramový účet, už je to fakt dlouho, ještě před tím slavným uh, Spine Race, což je britský no, závod, což je ultramaraton. Uh, opravdu hodně dlouhý, k tomu se dostaneme. A Uh, vy úplně nevypadáte totiž jako ultramaratonec. Uh, což mě vždycky zaráželo, jak se vlastně na to můžete připravit, protože uh, vás, to tělo vaše vypadá tak jako moje, bych řekl, ne? No, jsem podobně, taky podobně mohnější, ano. Podobně. Takže jsem si říkal, jak vlastně je možný se na takový závod připravit, protože to je jako extrémní zátěž. No, jak řekl tady... Jako jete... trénujete vůbec? Tři? Jo, trénuju a takhle. Jedna věc, že toto je hlavně o té dlouhodobé přípravě. V tom závodě se tolik neukáže, co jste dělali poslední měsíc nebo dva, tam se ukáže, co jste dělali posledních 50 let. Jo. A druhá věc je, že takhle, když je závod třeba na 100 hodin, tak já nemůžu jít trénovat na 50 hodin, jo. takže ten trénink vlastně nemůže přímo kopírovat ten závod, je to teda v podstatě v principu hlavně vytrvalostní až ultravytrvalostní trénink, takže ty tréninky musí být dlouhý, ale není to jako možný takhle tak jako proporcionálně protáhnout, jako když na maraton, tak chodí v tréninku půl maratona, že my půjdeme prostě někde tři dny sám, to ne. Já s oblibou říkám, že nejlepší trénink na tento závod je jiný závod. Jo. Že je to strašně moc o zkušenostech, protože vlastně je to ten sport a ten, ten závod probíhá v reálném prostředí, probíhá ve dne, v noci, počasí se mění, vy se musíte navigovat, někdy prostě je to i test materiálu, protože prostě ten materiál typicky není stavený tady na takovou zátěž, takže velice často musíte improvizovat, a tam se prostě ukáže už jako, jak umíte zachovat chladnou hlavu a taky, co už máte za sebou, jestli s tím poradíte nebo jestli a vás A jak, to... ten, jak ten trénink jako vypadá, do, jakoby, jestli byste mohli být detailnější, protože když si vzpomenu, když jsem se připravoval na maratony, to mm -hmm. asi pět let, a nakonec jsem ho teda uběhnul, ale a, tak pro mě to bylo dost těžký v tom, že jsem půl roku žil jako fakt asketicky, jo, že jsem nepil alkohol, jedl jsem zdravě, což teda dělám většinou, ale, ale jako snažil jsem se to fakt pevně dodržovat a chodil jsem pětkrát týdně běhat, někdy šestkrát, jo, s tím, že přes týden neměl jsem času a vstal jsem brzy, pět dal jsem si hodinu a půl běhu v různých tempech, jo, prostě hodinový běh, hodinu a půl, dvě hodiny a o víkendu jsem se dal nějaký ten dlouhý třeba tříhodinový, tří běh a pak jsem to nějak jako zregeneroval. Tak jak třeba dneska to už nehodlám opakovat teda. <laughs> ale, ale, mělo to, mělo to nějaký no. jako výsledek, který jsem chtěl, takže jak, jak, to vlastně vypadá? Musím to rozdělit na, řekněme, období jako závodní a přípravný. Já pak, když za, začne závodit, tak už to moc nenatrénuje. Protože na ten závod těsně před ním je strašně moc chystání a připravování nejenom fyzicky, ale prostě logisticky, aby člověk měl, měl ty věci, měl je v dobrým počtu, dostal se na to místo. Potom, když má pětní závod, tak zase se z toho dává nějaký dny dohromady. Takže jak, jak začne závodní sezóna, tak už jako toho člověk moc nenatrénuje. A před tou sezónou já jsem asi jeden z mála tady u těch, řekněme, ultra, kteří mají strukturovaný trénink, mám trenéra a věnujeme se jako dlouhodobě se člověk věnuje nějaký takový obecný vytrvalosti. Jo. Prostě kombinuje běh, kolo, i, to pádlování, to je u nás teda nejhorší, protože prostě vždycky zatímco na kole můžu vyvíjet hned, na běh taky tak dojet pádlovat, znamená prostě dojet někam, kajak naložit a tak dál. A pak si vždycky před sezónou si určíme, co budou ty hlavní závody, Protože, jak jsme tady na to narazili, máme spine race, který je jako běžecký, pěší, máme Adventure Racing, kde se zase kombinují disciplíny. A vlastně na základě tady těch disciplín pak ten trénink tomu upravíme, aby byl vlastně pak specifi, specifičtější, jak se ten závod blíží. Jo S tím, že ještě se snažím hodně dbát na nějakou jako kompenzaci, regeneraci. Jo? Prostě jde o to, že sice nikde jako vyloženě v tom, v tom, sportu nevystupuje. třeba záda, ale v okamžiku, kdy vám záda jako vypoví funkci, tak končíte. Jo? A ty dostávají zátěž jak na pádlování, tak na kole, tak třeba když mimo sezon vlastně v zimě trénuju, trénuju hodně na běžkách. Já asi, asi říkám třeba, co se týká toho běhu, tak se snažím dost toho tréninku trénovat jinýma disciplínama, protože říkám, běhu si prostě ve sezóně užiju ještě spoustu. A mám normálně prostě strukturovaný trénink. A když si jdete zaběhat, tak si jdete zaběhat jakože na, na 15 nebo na 50. Já už tolik jako, tak ten trénink musí být pořád v ve své podstatě vytrvalostní. To znamená, vůbec to, jako pokud by se na to podělil nějaký půlkař nebo takhle, tak je to prostě pro něho šílená darda. Ale vyloženě tréninky, kde bych trénoval vytrvalost, jako rozvíjel, šel 50 už jich mám poměrně málo. Protože jednak beru, že už tu vytrvalost vlastně tím, jak dlouho to dělám, tak v sebe tak nějak mám, že ho nepotřebuji tolik rozvíjet, ale spíš udržovat. A vytrvalost mi poskytují ty samotné závody. Takže chodím, skutečně nějaký intervaly, každý trénink má nějaký motiv, že to není, že bych prostě, jako i málo těch tréninků, kde bych prostě dvě hodiny jenom tak jako běžel bez, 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 bez nějakého motivu. Mám třeba ranní tréninky na Lačno, mám nějaký intervaly do Kopce máme nějaký fartlek, vlastně si hodně s tím hrajeme, hodně mám nějaké cvičení odrazový a takhle. Jo, protože beru, že už jako jenom obyčejný běh mě už tolik neposune, hmm. že musím dělat speciální věci, no. A nebo, nebo trénovat jiné disciplíny. A ta regenerace, protože regenerace je dost těžko potom adventure raceu tady třeba potom na, na Fidži je dost těžko představitelná. Tam jsou šílené podmínky povětrnostní, jo, tam prostě obrovská vlhkost, obrovská teplota a není tam moc příležitost k regeneraci po té cestě, protože to jídlo jako, tam, tam asi nebylo moc občerstvovacích stanic. Takhle, na nemá nemáte žádný občerstvovací stanic. To ještě tam prostě člověk tam má nějaký depa, tam, kde se prostě mění ty disciplíny, jo, prostě má třeba 50 km nějakého treku, tam má depo, tam přezuje na kolo, takže si prostě vezme věci. A tam má věci, které si připravil dopředu. No, takže odhaduju, odhaduje, že uh, třeba další disziplín bude na 15 hodin, tak si prostě zbalí jídlo, a radši na 20. A takhle tak prostě ten závod má nějaký schéma. V podstatě regenerovat může až po skončení toho závodu, během závodu se prostě to hrube během závodu se závodí. A jako ty pravidla pro tu regeneraci jsou v principu jednoduchý. Základ je prostě správně se najíst, základ je dost se vyspat, protože tam jdeme i dost jako nějaký spánkový deprivace, vlastně běží čas, takže člověk na tom spánku šetří. Za no no pět dnů je to kolik spánku třeba? Hmm, pokud tam nejsou nějaký, jako takzvaný dark zone, ten závod měl zastavený, to je třeba nějakých šest hodin. Dohromady. dohromady, no. Jak... <laughs> jaký jsou psychické stavy po šesti hodinách spánku pátý den, vnímáte jako svět kolem sebe ještě? Většinou jo. Jako to se líbí, ptají, jestli když jsme v tom krásném prostředí, jestli to jako dokážeme užít. Dokážeme. Člověk to vnímá většinu času, nebo drtí většinu času, občas má jako nějakou krizi a proto vlastně bych řekl z hlediska bezpečnosti je ten závod čtyřčlený, aby když někdo zrovna jako na tom není nejlíp, tak tam jsou ti ostatní, kterým to, kterým to myslí, kteří mu pomůžou, a skutečně jako ten tým je důležitý prvek. Už to není tak, že jako vždycky to brzdí, řekněme, ten, kdo je zrovna nejslabší, to tak jako je, ale ten tým si dokáže hodně pomoct. Hodně prostě jsou tam role, které se různě mění, který si ty lidi přehazují mezi sebou a kdo je prostě zrovna nejsilnější, tak toho má na sobě víc, ať už prostě nese víc jako větší zátěž, protože tam nějaká povinná výbava, anebo taky se ujme nějaký role, navigátor, ty prostě strašně důležitý. Co, co halucinace? Ty pověstní halucinace? Přichází, já musím říct, že já jich mám docela málo. Občas už jsem si říkal sakra, všichni už tady halucinují a furt nic, ale... Jakože vám to chybí. Jako, že no to... tak jako, že jakož fakt prostě 60 lidí nespí a furt se nic neděje. Ale takhle. Lidi si to představují halucinace, zaměňují halucinace a řekněme paranoju. Halucinace jsou poměrně běžný ale ve smyslu, že se po něčem podíváte, máte pocit, něco vidíte, podíváte se pořádně a už to nevidíte. A nebo tam i fakt jako vidíte něco, co je nesmysl, ale člověk je přivědomý a neuvažuje s tím, že to tam skutečně je. Prostě vidí tam, že tam něco je, ale ví, že to je blbost. Jo. Prostě ten mozek funguje tak, že když něco nevidíme úplně konkrétně, tak nám to dokreslí. Jo. A dokreslí nám to často na nějaký nesmysl. Jo. Strašně často, když vidíte nějaký tvar tak vám to vytvoří plochu, takže máte pocit, že tam je okno, že tam je stavba nebo, nebo něco takového. Licho to je typická halucinace na závodech. Typická halucinace na, na, závodech je, že vidí prostě tam, nebo takhle, když máme závod v zimě, tak a jsou tam nějaký stromy, které jsou zasněžené a vytváří tam ty tvary, tak když to prostě vidíte jenom tak nějak jako obrys čelovkou v noci, tak najednou to celý oží a vidíte tam prostě spoustu nějakých nesmyslů, pohádkových postav, zvířat, mluví čeho. Jo. Ale vy prostě víte, že to není a neuvažujete tady s tím. Jo. Pak víte někdy nějaký tvar z větví a máte pocit, že tam je halucinace. Jo. Typický takový stav je, že vám někdo chybí v týmu, že si říkáte, že jsme čtyři a zapomenete, že vlastně vy jste ten čtvrtý. Jo. Ale zase to člověk jako zapomene, řekne, aha, jo, dobrý, jo. A, jo. Nebo se všichni tají, cože, protože mají pocit, něco řekl, ale nikdo neřekl. Tak tam musí být pátý den v týmovém závodě, musíte připomínat jako dobrou partu. Jo, jo, to jo, to, to... Jako půlka něco vidí, a druhá půlka se ptá, kdo je s nimi v týmu, a, a ty poslední se ptají, cože. No, jako proto říkáme, nepotřebujeme žádný drogy, jo, prostě, protože když člověk má tady ten závod, tak si to už je vlastně i, i bez toho. Někdy po závodě to působí dost vtipně, protože jak má člověk jako brutálně namožený ty svaly tak třeba do auta si se dáme, takže se vlastně jako chytne za střechu a spustí se tam, jak kdyby ty nohy jako nefungovaly. Jo. A prostě tak to, někdy to působí divně. No. A paranoja, to, to, k tomu patří taky? To musím se snaží vyhnout. Jo. To je, pokud už to přežené, tak prostě párkrát jsem byl tady toho světkem, naštěstí jako mně se to nestalo, ale to už, řekněme, není závodní situace, protože to vám nepomůže. Vy se snažíte nespat, ale snažíte se nespat dokud tím časově ušetříte a samozřejmě dokud to jako nějak neohrožuje vaše zdraví, jo, se neusnout na kole a tak dále. Ale už jsem byl prostě svědkem, kdy někdo ztratil nějaký pojem o realitě, říká, dobrý, tak tohle to spát, tohle, tohle nikam nevede, teď si prostě lehnem na, já nevím, hodinu, dvě a pak, pak budem. Mě tam překvapilo zrovna v tomhle konkrétním závodě, v podstatě množství těch amatérů, kteří se toho účastní, nebo aspoň působili jako amatéři, oni to asi nebyli úplně amatéři, ale některý z nich to byli v podstatě rodiny, kdy otec závodil a, a vzal svoje děti, děti na závod. A říkal jsem si, jestli to vlastně není nebezpečný, jo, protože si nedokážu moc dobře představit bez tréninku jít na něco takového. Takhle. My jsme, nevě, nikdo neřekl přesně, jak probíhal ten výběr těch účastníků, ale mně to přišlo, že tam jsou takové vlastně tři skupiny lidí nebo těch týmů. Jedna byla skupina, která se teďka věnuje Adventure Racingu, kam se teda snažíme řadit i my, což bylo nějakých 20 týmů. Druhá část byla týmy, které asi vlastně původní, které šli to Eco Challenge před nějakými těmi 19 nebo 17 lety, když ten závod ještě fungoval, jako klasicky, což bylo se vlastně takový ti veteráni. A pak tam vzali vlastně spoustu nějakých nadšenců nebo lidí zajímavých, kteří třeba uměli něco jiného. A byl tam třeba izraelský tým, což byli nějaký dálkový plavci a, a jachtaři a takhle. Samozřejmě pak, protože to byl vlastně reality show, byl to pořád, tak tam byly třeba ty intky, kde prostě to bylo vlastně podle mě dělané podle trhu, jo, si myslím, takhle. To si myslím taky, jeho. protože jako výsledky těchhle týmů no, nebyly valné. No a tak samozřejmě líp se to prostě ten ten pořád pak prodává a vysílá v zemi, když tam mají komu fandit, když tam jsou nějaký hrdinové tady z toho týmu. Takže tam to si myslím, že jim třeba moc nepomohlo, když jak řekl, jako velký neúspěch vlastně amerických týmů. tam nejlepší americký tým byl nějakým 14. nebo 15. místě. No, vlastně, 15. vlastně, jo, a před těmi 17 lety tam ty týmy jako americký bojovali vyložně jako o první místo. Jo, nebo a čím to a... je? Čím to je? Protože je první tým novozélandský, teď si nejsem jistý, ale Nový Zéland hodně vepředu a pochopil jsem, že asi v Adventure Racingu prostě obecně je Nový Zéland vepředu. Jo, jo. Čím to je, že já bych čekal, že americký tým bude stejně jako v ultramaratonech, bude docela nabušený. No. Já bych řekl, že ty výsledky, to tam byly, docela jako kopírovali rozvrstvení sil který teďka ve světě je. Jo, jako typicky třeba švédský nebo Skandinávie by tam byla více zastoupena. Teďka tam byl jeden švédský tým, ale, ale jako jo, Nový Zéland patří ke špičce, pak to je Skandinávie a pak to je často jako jeden, dva týmy za zemi, takže to jsou vlastně... A Česko? Česko je na tom taky dobře, jako hodně dobře. A je to taky záhada, jo, protože Česko je na tom dobře, Polsko na tom bývalo jednu dobu dobře, ale kolem vůbec, jo, prostě Němci vůbec, alpský země, tam je to zajímavé, protože jo, jako... obecně v ultramaratonu nebo v ultramaratonském sportu je Česko hodně dobře zastoupený, ano, ať už vy, ano. nebo Radek Bruner, který, dokonce pocit, že teďka nějak se blíží Spartatlon. Neblíží, ten v září, nebo blíží se, ale Vzáří, jako no, ještě to je Ale, ale, dobu, no. ale to, to zběží, pokud se nebudu po nějakých jako vleklejích zdravotních problémech. Skončil tam druhý teď nemyslím, dvakrát možná. No, tam byl druhý, druhý, třetí, třetí, prostě jako v, uh, Přesku, no. Prostě český ultramaraton je docela vidět a je to poměrně překvapivý. Teda aspoň pro mě. Jo, jako v tomto smyslu jako mě spíš překvapuje to, že je to vlastně tady takový ostrůvek, jo. protože v tom ultramaratonu tam, co jim tak jsou dobří třeba i maďaři, jsou tam dobří i Němci. Zatímco v tom adventure racingu to tak není. V tom adventure racingu prakticky neznám žádný maďarský nebo německý tým, ani se týká třeba Beneluxu, který by jako jezdili na špičce, ani tam nejsou ty závody, jo. vlastně, to je druhá věc, že často je to, že co se týká adventure racingu, je jedna země, jeden závod, jo. ono to je prostě dlouhý, je to náročná organizace a těch týmů, co se tolik nedělá, Protože u nás je český, jako Czech Adventure, je vždycky na konci srpna nebo září, kde těch 20-30 týmů je, v Německu nic, v Maďarsku nic, v Lapských zemích jednou za deset a byl snad nějaký závod ve Švýcarsku. Jo, jinak, tak je, je, to určitá záhada. Mě to možná vysvětlím trošku tím, že, tam, že to vlastně spojení určitých disciplín. Že ty lidi se tam radši věnují těm jednotlivým disciplínám. Protože to je taky takový fenomén v tom, že nikdo nezačne dělat adventure racing, že by prostě stal z postela a řekl, já jdu dělat adventure racing, nebo začnu to trénovat. Tam lidi přichází z jiných vytrvalostních sportů, což mě teda přijde jako hezký a zajímavý, že tam jsou původně běžci, orientáci, jsou tam lyžaři, bajkeři, triatlonisti, horolezci. A vlastně každý přináší jako nějaký své dovednosti, nějaký zvyklosti z toho sportu. Takže se to tam pak hodně mísí a každý umí něco jiného. Tohle se mi jako hodně líbí. Ale trošku to vysvětluji tím, že prostě v Německu ty lidi se věnují víc vyloženě tomu triatlonu, jestli mají proto lepší podmínky a neláká je ten, ten adventure racing. Nevím, no, jako proto, je potřeba říct, že ten adventure racing jako se těžko dělá profesionálně. Můžete na to trénovat, jak chcete, ale člověk se tím neuživí. Jen, jenom adventure racing. Je třeba k tomu dávat ultramaratony. No, a vy tam, se tím živíte teďka, ne? Neživím, Jakom, neživím, sportem vždyste, se neživíte. Ne, vždycky říkám, že jako si byli, jsem profesionál, říkám, no ale nikdo mi to, to jako nějak neplatí. No ale trávíte tím hrozně času. Trávím, no. Takže trávím. Čim, vy jste bývalý novinář. Překladatel. Překladatel. překladatel a no. živo se se i novinářinou? Já jsem Tak spíš, trošku. Tak trošku, tak já jsem, když jsem cestoval pořád cestu, trochu fotím, tak jsem byl schopný. prostě potom o to, potom o tom něco o tom napsat, za tomu ty fotky a že třeba se mi zaplatila ta cesta nebo takhle, ale že bych se tím uživil. To a teď se živíte čím teda? Pořád částečně překládám a vlastně jsem založil firmu na GPS tracking, okay. takže vlastně tady pro tyhle tyto závody, nejenom pro ně, jim nabízíme vlastně kompletní službu GPS trackingu, takže jim půjčíme hardware, ty trackery, a pak to, pak to právě jde sledovat online ať už jako ulitý propagaci nebo taky bezpečnosti závodníků a takhle. Takže tím se teďka bavím, no. Uh, přejdu od adventure racingu k větší klasice, uh -huh. což je Barkley Marathon. <laughs> nejslavnější a ne. asi jako pro mě asi nejslavnější ultramaraton na světě, asi je nejslavnější. No rozhodně nejdivější. On nej, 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 má takový nej... legendární, jako je taky je specifický určitě, no. A na Barkley Marathon posluchači naši to asi úplně ne všich, všichni vědí, uh, má několik jako výrazných specifik. Vy jste ho uh, loni absolut? bylo to loni nebo předloni? Předloni a letos. Před, předloni a letos, tak. Uh, protože loni nebyl kvůli covidu. A tam, je, tam se vlastně nelze přihlásit, Já jsem to pochopil no, já, že je tam 40 míst, myslím, že 40. No, tak nějak, no. A oni vás v podstatě pozvou. No ne, úplně. Jako tam, jak se, tam se dá no, přihlásit. Je prostě vysoce specifický postup, co má člověk udělat. A, a jak pak, je? když člověk mě to udělá, tak se z toho vybírá, nevím na základě jakého klíče, jo, prostě se z toho vybere a buď vám přijde e-mail, že jo, přijde na kondolence, to je taky jako úplně jiný, <laughs> vlastně jako jiný přístup. Protože to 99 lidí to nedalo, to za 35 let dalo 15 lidí. Nebo 16. 15 lidí jo. Takže se předpokládá, že to nedáte. To znamená, že když vás vezmou, tak vám přijde kondolence, jo. opuste veškeré svoje naděje, protože prostě se řídíte do zkázy. A jinak, když vás nevezmou, tak vám přijde prostě smůla nebo vám nepřijde nic. Jo. A jaký je ten postup teda? To je tajný. To je tajný, to je tajný užiju, no tajný. ale jak, jak jste se ho jako dozvěděl? Dá se říct, že, no, dál jsem se lidí, kteří tam byli, a beru to tak, že ten, kdo vám ho jako prozradí, tak jakože to neprozradí se tak někomu, prozradí to, řekněme, jednak okom je přesvědčený, že dál vlastně udrží to tajemství nebo tu atmosféru, protože v okamžiku, kdyby tohle to, toho závodu nebylo, tak vlastně to kouzlo by z velké části vyprchalo. Jako má to skutečně atmosféru ten závod. A taky, pokud prostě člověk není úplně na zdárek, který tam, jako pokud si myslí, že máte nějakou šanci prostě to dokončit, nebo minimálně se tam nestratíte a neohrozíte sami sebe a tak dále. Je, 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 to, je to naprosto fascinující závod, pokud byste ho, což říkám našim posluchačům, pokud byste ho se o tom chtěli dozvědět víc, existuje jeden fantastický dokument který myslím, že je i na YouTube. Je uh, na Netflixu. Podamě, a na Netflixu ale... je taky. Prostě už, už je celkem k vidění a stojí za to si ho pustit, protože je, je, je fascinující. Nicméně, když jste teda zjistil, jak to je, což zjevně neřeknete, už se vás někdo ptal, jak se tam přihlásit? Občas, a už se to něk někomu něk řekl? někdo zeptá, nebo takhle. Už se to někomu řekne. No teď jsem to někomu neříkal, teď ani to bylo úplně bezpředmětný, protože teď i kdyby někdo vlastně chtěl se, i kdyby někdo chtěl, i kdybych jako o někom věděl, tak je vlastně bezpředmětný to zkoušet, protože skrz covid už jste vlastně obsazený na, na několik let, jo. takže teď je celkem jedno. Vy jste byl letos a budete zase další ročník? To, to, jako, to, to není, není to jako výmoc, jo, tohle <laughs> A tam je něk, to, to, to samotné přihlašování, který je jako velmi mystický, není ta jediná zvláštnost, z těch zvláštností je tam ne, víc. Ne, jedna, jedna z nich je, která je taková nejvtipnější, že ten závod se, se startuje, a pořád to asi platí, že si ten jeden z těch organizátorů, co tam sedí, si zapálí cigaretu a tím je to odstartovaný. Je to tak, ne? Za hodinu se startuje. Za hodinu od zapálení cigarety. Ano. Jo. A nikdy jsem moc nepochopil, jak je to s tou trasou. Tam jsou kola, tady je možný kola. vidět vidět, ano. vidět uh, ten dokument. Jak Ta trasa je vlastně neznámá. Vy se máte dostat z, z místa na místo. Jak to funguje? Ne, ne, ta trasa jako by trasu dopředu ale vlastně někdy během toho startu se v tom kempu objeví mapa, nebo vlastně mapu vy jako koupit, má přístup pro to, jako čistou přístup pro to parku, pro ve státním parku, ta mapa je normálně jako veřejná. A někdy před startem, já nevím, pár hodin před startem, někdy prostě v tom časovém okně, tam ten Lazarus, ten tam prostě nakreslí takovou nějakou jako fixkou <laughs> v podstatě, kde, kudy vede ta trasa a vy si obkreslíte. A to je ta trasa. S tím, že máte vlastně jako několik zdrojů informací, protože máte tady tu mapu, máte pak nějaký popis, ale to je prostě anglický popis naše strany, to je taková nějaká story, jako, nějaká, jako, jako, jako příběh, se toho vy si musíte vytahat ty informace, vlastně popisy těch, těch kontrol. Plus máte itinerář, což je v podstatě jenom taková pila nahoru dolů, protože to je šíleně do kopce. A na těch, jako, na těch kontrolách jsou knihy. Jo, tak jak máte v orientačním běhu prostě systém razení jako kleštičky, tak tady je kniha, kde, pokud, kde vlastně z té knihy máte vytrhnout stránku, která odpovídá vašemu startovnímu číslu. To kolo je pořád stejný, ve smyslu, že ten závod je na pět kol, to znamená, že se pětkrát to samé kolo, akorát se jde případně někdy do protisměru. Jo, takže při, při vlastně v běhu do dalšího kola dostanete nový startovní číslo, protože už ty vaše jsou jako vytráný. A ta kniha je jako zašítá, nebo to není, že by to bylo někde jako přesně viditelný, proto máte ten popis, jo? máte prostě řeči, já nevím, přijete na kopec a tam bude strom a naproti stromu je, je prostě metrová skála a pod tou, pod kámena pod tím je ta kniha, jo? nebo takový. takového. Takže to musíte přesně jako lokalizovat tady tu, tu kontrolu. A zase to naučíte a při druhém kole už třeba jako tak nějak víte, kde to je. Zase to jdete do protisměru a třeba v noci, takže to není tak úplně jednoduché najít. A do toho je to pořád strašně moc do kopce. Já jsem koukal, že to převýšení je 16 000 metrů a to bylo na těch asi pěti kolech, předpokládám. No, možná je to i víc. Jo? Což je můžete strašně, jako tam je strašně jako, moc. No, jako další důležitý faktor je, že vlastně máte zakázanou veškerou elektroniku. Jo? Nesmíte mít žádný prostě, GPSky, žádný trackery, žádný chytrý hodinky, mobily, nic takového. Prostě, jako ten point toho závodu je, jak se říká man versus wilderness. To znamená člověk versus ta trasa. Vy tam jdete, můžete si mít mapu, můžete si vzít buzolu a v principu jsme říct, co chcete. Jo. Zase je to tak, že tak jak, já nevím, to bylo dva, tři měsíce zpátky, byl nějaký závod v Číně, kde tam snad zemřelo 20 lidí a všichni strašně řešili, jako jaká byla povinná výbava a jestli to ten organizátor kontroloval, jak kdyby ti závodníci byli nesvéprávní. Jo. Prostě, jak kdyby se člověk nemohl vzít víc tady, není žádná povinná výbava. A to prostě na vás. Vemte si, co chcete. Když tak umřete. No, jako, jako, je to výloženě, Kondolence už přišla, vyloženě, je, to jako fakt na vás, tam už jako určitý síto probíhá vlastně u těch přihlášek. A vlastně vůbec ten závod, jako jak vznikl, jo, to je taky vlastně jako součást toho příběhu. To řekněte, klidně, jo, já to že, vím, ale jo, vy to umíte říct že, říct. že tam je vězení, respektive tam bylo vězení, teďka už je jinde, kde byl ten James Earl Ray, což vlastně vrah Martina Luthera Kinga a ten někdy v v 70. letech tuším utekl. Velký halo, hledali ho a za nějakých 53 hodin ho našli 8 kilometrů od toho vězení. No, říkali si jako, co tam pro boha dělal, že za 53 hodin, což nějaký skoro 2,5 dne, urazil 8 mil, jo? takže 13 kilometrů. No a pak se chlapi v hospodě bavili, říkají, co, to bych uběhl 100 mil. A ne, to by stále neuběh. A tak to vzniklo, jo, ten závod, jestli v podstatě chtěli zjistit, jestli tady v tomto terénu je možný za 60 hodin urazit 100 mil. No, a ukázalo se, že to možný je, ale jako velice jen, problematický, velice jako jenom pár lidí. A to je vlastně o tom závodě, co je, jako je přesně nejzajímavější, že je to strašně těžký, ale je to možný. Není to úplný nesmysl udělat trasu, kterou nikdo nedá. To je jednoduché, protože to dáte dvakrát další. Ale to je právě na té hraně, kdy jako to je možný a je to o těch dovednostech, není to o štěstí. Jako svým způsobem tam štěstí hraje roli, jo. Záleží, jaký máte počasí, ale pořád to je o těch dovednostech, jak se dokážete orientovat, jak umíte chodit v kopcích, jak umíte běhat v tom šíleném terénu, co si vezmete a tak dále. Jak když půjdeme do toho letošního závodu, tak nikdo, nikdo ho nedokončil, no. což už se, myslím, několik let stalo, že ho nikdo no, nedokončil, posledního ho dokončil. No, pět let, no, 2017, myslím, no. poslední. Což teda, no, přiždám, vlastně, když se někdo dokončí, tak se trasa změní. No, to, to, je taky moc pěkný. <laughs> Ale <laughs> uh, strašně dlouho to nikdo nedokončil. A <clears throat> jsme v prvním kole. Start. Co, co, co jste cítil vlastně na tom startu? Protože to je, já znám pár ultramaratonců a, a pro ně to je jako prostě svatý grál. Tady se to poprvé, tak jsem říkal, ty, já jsem fakt tady. A uvědomil jsem že si, říkám, hele jo, tak teď máš tu šanci, tak to nezvrtej, Zkus, zkus, prostě udělat to, co nejlepší, zkus prostě to, co nejvíc využít. Jo, to jsem si prostě říkal, já jsem jako příležitost a snažil jsem se toho jako co nejvíc využít vlastně tady tyhle tý šance, protože jak jsem postupně zjišťoval, tak jako ty šancí člověk v životě moc nemá. No, tady se, se dostat. A v prvním závodě jste skončil v kolikátem V po prvním kole. Bohužel, protože já jsem udělal nějaký chyby, to člověk jako nováček vždycky udělá. A pak jsem ještě se zranil, což nemu. Jako, člověk může říct, dobrý, zranil se, je to smůla. Stejně tak je možný říct, prostě zranil se, šel příliš do rizika, což si myslím, že je na tom závodě asi to nejtěžší, že člověk vlastně se musí neustále koncentrovat, je neustále pod tlakem, musí koukat na mapu, musí koukat, kam běží, hlavně jako podložka. Jo, vlastně, aby si nic neudělal, aby si nic kotník, protože jsou to, je to prudký svah, náročný. ale se tohle je ne, ne, neusáklo pod tlakem. Buď je strašně do kopce, nebo je svahu z kopce a ještě si musí dávat bacha, kam běží. Pak přijde noc, je to ještě těžší. Je to místo, kde se brutálně mění podmínky. My jsme v podstatě v tom prvním kole bylo strašný vedro. A v tom druhém kole, který jsem neběžel, tak tam prostě lidi jako měli problém, že byl mráz, jo. prostě byla stupňů. stupňů. Když půjdem k tomu letošku, četl jsem, že e, první kolo z těch 40 dalo 16 lidí, vy jste byl mezi nima, takže jste dokončil první kolo. Jaký bylo to první kolo? E, bylo přísný, hlavně z začátku. Letos se startovalo někdy v 5 ráno nebo tak nějak, takže jsme začínali Začínali jsme za tmy a byla mlha. Jo. Takže za začátku strašně těžká navigace, ale s tím se mi vlastně podařilo se nějak popasovat, takže já jsem udělal trošku chybu na, na první knihu a pak jsem se velice rychle srovnal a najednou jsem u ní byl první. Jak si říkám, aha. A pak vlastně jsme šli do pohromadě ve třech těch prvních nějakých pět, šest knih, kde ještě byla tma. A tam jsme si velice pomohli. Takže a pak jsem asi udělal nějaké chyby, takže jako chyby tam prostě přijdou. Ale... Šli jste do druhého kola? Do druhého kola, no. A v druhém kole zase konec? Po druhém kole konec, jako druhý kola jsem dokončil po limitu už bohužel. Prostě tam přišla, se stalo to, že v, v, přišla tma a přišla mlha a byl jsem... Kdybych tam byl o 20 minut dřív, tak si myslím, že bych to byl, jsme prostě na místě, že ta navigace byla strašně těžká a zasekal jsem se tam, zasekal jsem se tam ještě s dalšíma lidma, vlastně tam byla třeba se ta hvězda vlastně Cartney, Dalwater, což je mezi jako ženskými úplný top a všichni jsme se tam jako s tím moc nevěděli rady, no. Takže to byl ten problém, no. A cítil jste, uh, cítil jste, že jako letos je ten moment, kdy na to máte, aby se to dokončilo? Protože jo, ten závod, protože, je, že, to je 100 mílový závod, to, tam se teda moc nehraje na to přesně, kolik to je, no, jak jsem přesně, pochopil. Přesně. <laughs> Takže... – to, to je z definice 100 mil, jo, tak to z definice je to sto, sto, jo. 100 milový závod, jo, jo. ale ono to bude asi o trošku víc. – No asi jo, no. <laughs> – Asi jo. Ale to je 160 <laughs> kilometrů. – No, jako udávají, říkají lidi, říkají, že to je možná 200 možná, jako já nevím, tam je to jedno. – Takže každý to kolo má, dejme tomu, 30, něco kilometrů. – No tak nějak. Ne. Jo. Věděl jsem tomu, protože jsem se, loni jsem se toho hodně naučil, i vlastně v tom prvním kole, přestože jsem ošel asi za, já nevím, 11 hodin nebo takhle, a to jsem ošel s chybama, který jsem tam vlastně udělal, o kterých jsem věděl, který jsem pak už v tom druhém kole, když jsem do protisměru, neudělal, udělal jsem nějaký jiný a udělal jsem jich míň, a pak bohužel prostě přišlo počasí a už jsme to nikdo nedali. Ne? To je taky jako takový jiný, aspekt, že já vím, že když jsem zvyklý z závodu v tom, řekněme, ultra trailu a máme nějaký problémy s počasím, tak, tak to jako tolik neřeším, protože vím, že je mají i ostatní, jo. prostě špatný počasí a všichni s tím bojou. Tady sice to je závod, ale nejvíc bojujete proti času. Na čase je úplně jedno, jaký je počasí, že? Prostě když máte špatný počasí, tak máte pořád stejných 12 hodin a když máte horší podmínky, tak to spíš nestihnete, no, než když máte ideální. Takže jo, věřil jsem tomu, že letos by to mohlo být a věřím tomu, že příští rok nebo ten další, jestli tam dostanu. Jestli přijde kondolence. Jestli přijde kondolence, tak že by to mohlo být. No, jako to zlepšení tam je jasný. No. První rok jsem se prostě zranil, dal jsem to za nějakých 13 hodin, teď jsem to dal za nějakých 11. Přes, I v to, že ty podmínky letos byly objektivně výrazně těžší než, než loni, protože loni jsme začínali zadné, výborná viditelnost, bylo horko, ale do toho prvního kola, ti první to šli loni za, nevím, za, nebo předloni to šli, já nevím, 8.40, nebo tak. Letos šli první, já nevím, 10.50, nebo něco takového. I tak je to dost extrémní, protože ten závod je 60 hodin. No. A když byste šel jed, to první kolo za 11, což jako je asi do, lepší čas, než předtím, no, no. <laughs> tak to i tak je poměrně extrém, protože uh, Jít další, musel byste v podstatě držet stejný tempo celý závod. Jasně, abyste to. Jasně, proběhlo. ale tady prostě bylo jasně daný, protože na začátku ta trasa byla strašně mokrá, protože předtím pršelo. Navíc byla mlha. takže my jsme vyložili tu první půlku, museli jít pomalu, protože ten terén byl kluskej a byla mlha. Pak ta trasa vyschla. Takže mě se, já jsem se vlastně do toho druhého kola jsem chytl do rytmus a běželo se mi strašně dobře. A stahl jsem vlastně tu skupinku před sebou. Dostal, skoro jsem chytl ty první, ale jenom skoro. Takže věřil jsem, že to druhý kolo jsem schopný dát vlastně i rychleji než to první. Což vlastně se dlouho, dlouho ukazovalo jako správný předpoklad. Až pak vlastně přišla mlha a tam už jako jsme tu kontrolu hledali několik hodin. No. Co další Češi? Jsou, jsou vlastně lidi, kteří e, tam budou s vámi? Zatím nevím o žádném Čechovi, který by to vlastně běžel. Jako oni nejsou úplně spolehlivý záznamy. Ono před příchodem internetu vlastně se evidovali jenom ti co, ti, co to dokončili, což je prostě pár. A teďka taky jako nejsou oficiální výsledky. Jo. Teďka to dělají nějací nadšenci, plus je známý, že prostě několik jako špičkových běžců to prostě zkusili, ne, ne, nedali ani jedno kolo a nikomu o tom neřekli. Jo. Jako, zase to není povinnost o tom jako dávat nějak, nějak vědět, nebo tak. E, to je jeden druh závodu, nebo to je takový ten, jako že. No, Barclay mě... Marathon je, Bar... jako je opravdu jeden druh. Je opravdu jeden druh, takový specifický. Další, vy jste, což je pro mě úplně nepochopitelný, kromě Adventure z Barkley Marathonu, tak jste Stříbrnej, medailista, hmm. uh, gladiátor. <laughs> Nejo, Spartan. Uh, Spartan, Race, Spartan Race. 24 hodinový Spartan Race. No. Což, uh, jestli posluchači více je Spartan Race, tak to je v podstatě běh a překážková no, dráha. No, no. Uh, dost náročná hmm. obecně a za každou mám pocit, nesplně, já jsem nikdy Spartan Race nedával, jo, takže, ale mám pocit, že za každou nesplněnou překážku jsou nějaký angličáky nebo něco takového. No, no to je můj taky asi jediný Spartan Race, nebo jsem šel možná dva v životě. Jo? No a to bylo mistrovství světa, ale. No bylo, no. To bylo mistrovství světa a skončil jste druhý, byť jste nikdy nedal Spartan Race. No jo? takhle, abych to řekl, tak to trošku doplnil. To bylo mistrovství světa na 24 hodin na Islandu v prosinci. A já jsem se k tomu jako dostal, jak slepej k jsem to viděl, jako na Facebooku nějakou reklamu nebo něco a říkám si, jako teď to vidím. Já jsem už dlouho předtím jako pokukoval, říkám si, zkusím si, byly nějaký ty ultra Spartan tady za 50 kiláků, říkám si, jo, to bych si někde mohl zkusit. Když jsem to konečně našel, tak jsem si za někde na východním Slovensku nebo někam, řekl, nevycházelo mi to termínově a tak. No a teď to vidím a teď nad tím přemýšlím. A bylo to vlastně poprvé, tak si říkám, ty jo, na jednu stranu, jo, to je přesně pro mě, prostě 24 hodin, běh v zimě, to je přesně pro mě. A na druhou stranu si říkám, jako s nikdy to nešel, jo? Tam prostě nevím, jak se ty překážky dělají, co se tam s tím má dělat. Jako se tím přemýšlel, pak říkám, jo. Takže vlastně to rozhodnutí padlo ve středu, ve čtvrtek jsem odlítal, v pátek jsem v pátek, v pátek jsem měl jako přestup někde, v sobotu jsem tam, tam ne, v přiletěl a v sobotu se startovalo vlastně ve 12. Se ještě snažil získat nějaký rozum, jak se prostě dělají nějaký překážky. Hmm. A vlastně jsem se ty překážky učil jako po cestě, jo? protože to, je to okruh, takže děláte jako několikrát. No, 24 hodin jsem dělal i možná 800 nebo 900 angličáků nebo nějaký takový strašný, to bylo strašný, strašný, strašný to je strašný. A ještě to bylo na tom Islandě, na tom nějakým štěrku, tak já jsem pak měl úplně jako rozbitý kolena i, i vlastně ty dlaně. No ale takové z toho druhé místo, protože prostě člověk musel vytrvat, nevzdat to. Já jsem vlastně ve druhém kole, jsem dělal 150 angličáků, což bylo skoro maximum, mohli to dělat 180. říkám si, ne, jestli to takhle půjde dál, tak nemám šanci, s tímhle musím něco, s tímhle musím něco udělat. No a v dalším kole už jsem dělal jenom 60 a oni pak, což bylo jako příjemný vlastně, pak ty překážky po 12 hodinách šly do výprode, jak jsem říkal, jako, že předtím se to 30, pak už jenom 15 tam nesplněnou překážku. Jo. Jako všichni. Prostě to je, ale... je furt dost. ale... Což je je jako jednodušší dělat 30 než 60. A když už člověk má za svou 12 hodin, tak už je takový prostě pomalé a už všechno bolí. No, že už pak všechno jako trvá díl. No. A 150 angličáků v jednom kole. Pro smrtelníka normálního je jako 10 angličáků hodně bolí. Jo. Stop. A mě, to, to je vlastně to, co mě na tom Spartan Race uh, fascinuje, kromě toho teda, že to bylo v prosinci na Islandu. Já jsem byl asi pět let nebo šest let zpátky v prosinci na Islandu. No. A tam jeli jsme prostě skrz Island, měli jsme no, počený auta, všude byly dva metry sněhu, byla tam fakt zima, jakože minus 20 žádná míra někde v tom centrálním Islandu nádherná, jako nádherný zážitek, opravdu nádherný. Doporučuji každému je na Island, ale nedovedu si představit, že bych v tom závodil. Teda. No tam ty podmínky jako nebyly tak přísné, jak mohly být. Jo. Tam prostě my jsme začínali v těch 12, když ještě bylo světlo, pak začalo chvilku, chvilku pršet a foukat a říkám si, no, tak to bylo ještě světlo. Říkám si, jestli se to prostě takhle setmí a bude tady minus 10 a bude foukat, tak to bude dost ostrý nakonec se ty podmínky dost jako umoudřily. že byl to zimní závod, ale nebylo to jako... To, to, ten Island mohl jako nabídnout daleko těžší podmínky. Jo. Nemuselo tam být jako nic neobvyklého. Čekal jsem, že to bude horší, ale kdyby to bylo horší, tak by to v podstatě asi jako hrálo do karet. No? Že jako, <laughs> <laughs> Kolik to dokončilo lidí? Se. Já, ne, já, nevím, no tak 24 hodinový závod, tak to chcete nedokončit. To prostě běháte do kola a když už si řeknete dobrý, tak už, už nemůžu, tak skončíte v tom depu. Jo? Tam měli nějaký kritéria, že musíte uběhnout aspoň, já nevím, 50 km a poslední kolo skončit. Nevím kdy. Jo? z tohoto pohledu vlastně 24 hodinový závody na okruhu, to pokud se vám nic nestane, tak to ani nejde nedokončit. To prostě jenom zapíšete nižší, menší výkon. Jo? To je pravda. A neuvažoval jste, nebo neběžel jste někdy takovou tu klasickou stovku na okruhu běžeckou? Mě to vůbec neláká. Nebo 24 mě to, hodinovky v tom mě to se to neláká, jako, Toto už je pro mě takové jako maximum, co zvládnu na okruhu. Běžel jsem možná jednou nějakou, jako se 24 hodin kolem lístí hory, ale jako mě neláka, vůbec běhat na okruhu. Pro mě je jako ta hodnota toho, že vlastně já neběhám po stilnici, já běhám ty ultra traily v horách až něco vidím, že běžím od někud někam, jo, nebo že prostě ta trasa je zajímavá. Běhat v parku na 15 metrovým okruhu, to není pro mě. Já chápu, že tam jim dá ten výkon, jako že tam prostě že tu stovku zaběhnou, já nevím, za 7 hodin, nebo ti nejlepší pod sedm, ale mě tam něco co chybí, no. Co se? Uh, mě vždycky na tom fascinuje, co se odehrává v Týhle je skutečně takový je rozdíl, jako když poběžím stovku v horách, anebo stovku na okruhu, protože já, když si jdu zaběhnout dvacku, tak pro mě už je to jako. Já už tam taky moc nevnímám, jo? Jako, že vlastně neřeším moc, co se děje. Jako, ty lidi říkají, že jako u běhu přemýšlejí, tak to jako vůbec. Jo? Nebo jako přemýšlíte u běhu? Nebo... Jo, člověk přemýšlí. A pro mě ty hory jsou zajímavější, protože tam se něco děje. Tam jdete do kopce, jdete z kopce, něco vidíte. Zatímco já jsem běžel pár závodů jako na silnici dlouhých a běžel jsem nějaký strašně 250 km závod a po 40 kilometrech jsem běžel v té čelní skupině a furt jsem chtěl něco řešit. A pak jsem se furt musel sám sebe jako přesvědčovat, říkal, jo, všechno je v pohodě, držíš tempo, jdeš, jenom to bude ještě strašně dlouhý. Jo. Jako prostě přišlo mi, že se vlastně jako nic neděje. A že to je špatně. Zatímco jsem zvyklý u toho, u toho ultra trailu, že něco vidím, že se ta trasa mění, že jako tam je nějaký děj, jo. tam nic takového. A teď, teď nemyslím to, že člověk jde do krize nebo, nebo do ní nejde, ale že prostě tam je to jako zajímavější. No. Spine race. Asi závod, který vás proslavil, když to takhle řeknu. Určitě to byl jako jeden... Salo z... se o něm v Česku, v, jo... v Česku obecně se o ultramaratonech na takových těch jako webech velkých jo. nepíše. Byl to takový zlomový závod, určitě jako se hodně odlišoval od jako ostatních. Kolik to je no, kilometrů? 430 tuším, no tak nějak. Oni tam říkají to 268 mil a se to drží, ono to je takový příjemnější těch milení. <laughs> beží se to v Británii? No. A beží se to jakože skrz Británii? A beží se to v lednu. A běží se to v lednu. No. To je taky strašný. <laughs> jako byste vlastně v severní Anglii, cíl je vlastně na hranicích se Skockem. Jo. Vlastně, nebo cíl ve Skocku, člověk běží po těch hranicích a posledních asi 8 kilometrů se do Skocka. No. A šílený to je, no. Je to úplně... Když to srovnáte s těma ostatníma závodama, jako který jste absolvoval, je to jako největší úspěch? Je to... Jestli to dá takhle jo, jako je to, je to rozhodně závod, který mi sedí, jo. Já jsem nikdy vlastně netrénoval speciálně na Spine Race. když jsem běžel poprvé Spine Race, tak jsem zjistil, že vlastně ty dovednosti, které mám, že se hodí na ten, na ten Spine Race. Protože je to závod už teda to nejsi schopný běžet tak rychle. Je to v tom, je to v tom lenu, takže je to většina to je potně. Prostě tam těchto tomto světla v Anglii tolik není. A ta anglická zima je nepříjemná v tom, že Prší. No, prší sněží, je to pořád tak na pomezí. Vlastně další věc, že v Anglii se strašně mění podmínky s morskou výškou. Takže tam prostě jste dole, tam je Jaro. Pak vyjdete 300-400 metrů výš a tam je fakt nějaký blizzard nebo jako, jako strašná vánice. A zase, tam... kdo je na Patreonu a může no. se dívat na video, tak tady tady, to může být. No. Sněží tam celkem no. běžně zjevně. Dost no, tam sněží. No jako, když jdete na ten Crossfell, což jsou ty nejvyšší kopce, na který se jdete nějakých 800 metrů, 900 skoro. A tam je regulární zima, prostě Vánice. A dost je tam, dost tam je vody. Jo. Ne, strašně často jdete v nějakým takovém močálu, kde na něm je sníh, dole je voda, která má 0 stupňů. No, je to jako dost nepříjemný, je to takový ideální prostředí na nějaký záněty a takhle. Jo a je to 400 kiláků, takže je to dlouhý, je to, prostě 4 dny. A navigace, vlastně tam sice jsou, jako je to nějak značený, ale navigovat musíte sami. To tam hraje hodně roli. Ale elektronika tam je povolená, ne? Jo, elektronika tam je povolená. A která elektronika vydrží 4 dny nepřetržitým zápřem? No tak, řečím, tak jste může zápřem. mít jako baterku, normálně teda gps do ruky, mění baterky. Vlastně, když jsem to běžel já poprvé, to bylo rok 2014, tak tak to ještě ty jako hodinkový navigace rozhodně nebyly takhle pokročilý, že byste fakt jako jenom na to koukali. Tam ještě ta mapa a buzola byla výrazně rychlejší než, než jako elektronika. Jo, mapu, tu gps se měl vyloženě na špatný podmínky, když přišla mlha, že si vidíte sotva prostě na svoje nohy, tak tam jako GPSka pomohla. Jo. Uh, u toho, vy říkáte občas běh a, a pochod, <sík> no. tak já si vždycky říkám, kolik procent se během takového závodu běží. Já se tady snažím jít s terénem, tak bych to řekl. Že je šetří sílu, to znamená, když je prostě terén náročný, tak nemá cenu se vysilovat a prostě skutečně lepší rychle jít do kopce. Naopak, no když je rovina nebo z kopce, tak člověk musí běžet, jo? takže tak půl na půl to vyjde, možná se trochu víc běží. Jo? Takže se běží víc než 200 kilometrů. Určitě. Z toho závodu. Určitě. určitě jo. A ono to si ten, jako z té rychlosti, rychlosti, když prostě to člověk jde, já nevím, 80 hodin, tak se člověk spočte, tak to vychází nějakých jako 5 km za hodinu. Ale musí si člověk jako uvědomit, že v tom má veškeré zastávky navigaci, v tom má i spánek, v tom má jídlo, takže pak ten čas pohybu vyjde třeba na 70 hodin. A už je to průměrná rychlost, já nevím, třeba 6 km hodně, což když jdete do kopce, tam jako není nějaký zásadní převýšení, tak skutečně jako člověk jako musí pořád se doc aby vlastně týhle průměrný průměrné rychlosti dosáhl. Jo? když, mě... se, do, když se to počítá všechno. No. To mi přijde děsivý na tom. Vlastně nejděsivější obesy na ultramaratonu, že tlačí ten čas, což už vy jste říkal, že, že jako soupeříte s tím časem a ne s tím soupeřem, který přece jenom může vypadnout a tak. No ne, na vpáně, na vpáně se závodí, jo? to je na Barkley, Ale to, je jako, to, který... jo, to jo, to jo. No. Ale furt vás tlačí čas, furt jako to jsou často nevidíte, třeba dva dny, jo, jako jo. nikoho nevidíte. To se blbě pak s někým jako přitahujete. Proti tomu i ten Spartan Race vlastně vypadá celkem přívětivě. Jo, je to kontaktní závod, pořád máte někoho jako na dohled, víte, s kým závodíte. A stejně tak Spartatlon, když se pojádáme na Radka Brunera, tak to je sice dlouhý závod, nějakých 250 kilometrů, ale je tam dost startujících, tam poměrně jo. dost, dost běžců, takže... To sice je, ale já si myslím, že na tom čele stejně jich je pár, jo. Tam možná je to nějaký hlavní pole, kdy ty závodníci jako jdou, jdou blízko sebe, ale stejně se, se čeká na ty výsledky, tak tam prostě do těch 25 hodin jsou třeba tři lidi, jo. Čtěři. Ale máte šanci, že někoho potkáte ten den tady to, to jako, jo, no. že tady několik dní nemusíte potkat vůbec nikoho. No, no nebo naopak se na vás někdo nalepí a snaží se ho od zbavit, no. <laughs> ale mě spíš jako psychi, psychický měřítko toho jdu, mám za sebou 220 kilometrů třeba, 230, to je jedno. A mám v chůzi, už jsem jako předpokládám, že po 200 kilometrech už jako i vy cítíte nějakou únavu. No, to ano. A, a teď se jako mám donutit rozeběhnout, jo. to vlastně je pro mě nepochopitelný psychicky, jako dosáhnout to takový úrovně vůle, aby se člověk ještě na, na, kilometru 350 rozběhnul. Je to závod, tak bych to řekl. A každý jako má nějakou jinou motivaci. O tom já mluvím strašně často, jako vůbec dokončit tady ty závody. To člověk potřebuje obrovskou motivaci a musíš to mít jasno. Musí mít jasno, proč to dělá, co tam chce předvíst, protože když přijde krize, a ta vždycky přijde, když si řekne, jako máme já tohle zapotřebí, nebo, nebo fakt jako je mi špatně, je, je mi blbě, mi zima, všechno, tak musí mít jasnou odpověď, vlastně proč, proč tam je. Jo. No, to začne pochybovat a nemá tu odpověď, tak skončí, tak to, tak, tak, tak to zabalí. Já, pro mě třeba jako jedna z takových jako motivací, jako trochu negativní, je, že já když, já když jdu a Teď si uvědomím, co všechno už jsem tomu dál, že už mám za sobou těch 250-300 km. A řeknu si, že teď, kdybych prostě se na to vybot, nebo teď, kdybych se nechal předběhnout, tak tohle to bylo zbytečný. Tak to ne, to mě jako tak strašně vyděsí. A řeknu, tak toto radši jako doběhnu. Nebo... <laughs> to nevím, jestli by třeba na mě zrovna úplně fungovalo, ale ta fyzická bolest, která k tomu patří, jak s ním vlastně nakládáte? Protože někdo říká, že ji nevnímá ale podle mě jako takový dlou závod je těžký nevnímat. To je jeden z těch jako problémů té bolesti, bych řekl. Jednak, jednak si myslím, že jsem se za tu dobu naučil rozlišovat, řekněme, dva typy bolestí. Jeden je takovej ten patologický, kdy prostě skutečně ta bolest vám říká, že tam je nějaký problém, jo? kdy vás prostě bolí koleno v nějakém úhlu a víte, že, nebo víte, myslíte si, že když budete pokračovat, tak byste si skutečně mohli přivodit nějaký zranění. A přes tuhle tu bolest se snažím jako nějak nejít, nebo vždycky si říkám, co mi to říká, jo? co je za problém. A beru to, že tam skutečně je nějaký problém. No a pak je bolest, která v principu jako není závažná, jo? když máte nějaký puchýř nebo něco, nějakou odřeninu, nebo i vás bolí nohy, že jsou prostě namožený, přetížený, že už prostě mají za sebou 300 kilometrů. Tak to se jako říkám, ale OK, je to jako jenom bolest. Bolí mě to, ale tak všechno. A tam spíš, co mě tady u tohoto štve, je, že ta bolest potom vlastně spotřebovává strašně moc mojí pozornosti, což je špatně. Prostě bych měl koukat pod nohy, kam běžím, abych nespadl, a měl koukat na navigaci, že běžím správně. A místo toho prostě člověk řeší, že, já nevím, má pochýr tamhle, nebo nebo má prostě, mu, boty mu neseděj, nebo ta tady, tady takový věc, jo. což naštěstí myslím si, že už mám docela vychytaný. Ale tady vidím hlavně problém tady v tomto té bolesti, že člověk pak vlastně se nesoustředí na co by měl a, a s nás jde do chyby nebo se zraní nebo takhle. Jo. Což mně přijde jako, že je strašně důležité u tohoto závodu vlastně se neustále soustředit. Jo. Tak jak když, když běžím, tak já vždycky tady Jdu strašně opatrně i v těch sebězích a takhle, protože, říkám, když se pustím do rizika, tak je jenom otázka času, kdy se vysekám a je po závodě. Takže tohle člověk musí jako fakt, fakt opatrně, musí... A připravujete se nějak jako mentálně, psychicky na, na ty věci? Nebo dělával, už je to tak jako ta zkušenost už převládá, že dokážete se odpojit? Dělával jsem to... Myslím si, že ta jako mentální příprava je dneska hlavně v tom, že si už probíhá na té úrovni toho výběru těch závodů. Že si prostě vybírám závody, které mě skutečně zajímají, kde chci něco zaběhnout, kde jsem třeba nebyl, nebo je tam prostě něčím, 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 mě přitahuje. Tak a to je z dnešního dílu všechno a pokud chcete slyšet ještě víc, protože pokračujeme, tak se tak může stát na Patreonu, staňte se našimi patrony a dozvíte se mimo jiné, jaký byl závod, který Pavla Paluncio proslavil, což je britský spine race, který se běží 400 km, co během něj zažíval, jak moc těžké je jej dokončit. Dozvíte se, jaké bere potravinové doplňky, dozvíte se další podrobnosti o tréninku, dozvíte se, koho napadlo, že se svůj přítelkyní vyrazí do Alp a pokusí se nastoupat, což nakonec učinili, stejně metrů, jako má 14 nejvyšších himalajských vrcholů. A pokud tak chcete učinit, staňte se patrony na patreon.com lomeno Insider Podcast. Díky.